Trinity si s Kladnem strávil všechny ty prvoligové sezony a v té poslední si ho dovedl do extraligy jako kapitán, tak jak ti to zní? No, stojí za tím hrozně moc práce a sil a jsem rád, že se to po těch letech povedlo, protože už to bylo úmorný a byl potřeba nějaký impuls, no, nějaká změna. Co to pro tebe jako pro Kladeňáka osobně znamená? Čest, že jsme to dotáhli, že nevím, před sezónou ty reakce nebyly zrovna dobrý těch fanoušků, nebo moc se nám nevěřilo a jsem hrozně rád, že se to otočilo a že jsme jim dokázali, že tam patříme a že jsme si to vybojovali a jsme tam. To větší je ten kontrast těch oslav, co dneska probíhaly, tak jak hodnotíš to, co se strhlo teďko na ledě po zápase? Úžasný, vlastně v životě nezažil a ani se mi o tom nesnělo, ale se mi to povedlo a jsem za to hrozně rád a ještě pořád to střebávám. Tak prožívám, já to nějak neprožívám, no, samozřejmě povedlo se to, vrátili jsme se zpátky, což je super a teď se budeme snažit tam zůstat co nejdýl, no, a samozřejmě bylo to náročný a jenom jediná kaňka asi toho všeho je dneska, jak se zranilo Brzgy, ale jinak doufám, to bude z vážného, no. No, já jsem tenkrát byl u toho sestupu tady a samozřejmě člověk to v hlavě má a chce se dostat zpátky. Takže i proto to bylo pro mě jako super, že jsem u toho mohl být a že se to povedlo. Ta spontánní fáze oslav, která přišla po návratu z Budějovic? Tak to bylo úžasný, jako to taky, jak nás čekali prostě ty fanoušci tady na zimáku a byl ohňostroj, úžasný, úžasný, hrozně jsem si to užil. Jo, bylo to super, dali jsme si nějaký pivko v autobuse a tady bylo plno lidí a bylo to nádherný a samozřejmě někdo to oslavil hodně, někdo míň. Já samozřejmě jsem si to užil, ale ráno už jsem měl domů, takže za rodinou, takže já jsem to nějak nepřeháněl. A myslím, že určitě v týdnu ještě po tom posledním zápase uděláme týmovou akci nějakou a vlastně sejdeme se všichni, protože nevíme, v jakém složí se sejdeme příští rok a kde všichni, tak takovou rozlučku uděláme. Ty oslavy výborný, tak říkám, tadyhle to by si asi přál každý hokejista, buď nějaký postup nebo nějaký prostě takovýhle vítězství a je to úžasný a proto se to hraje. Celá ta dřina v té sezóně se vám pak vrátí tady v těch oslavách. Ta dřina nepřišla v ní več a že ta odměna fakt přišla, že to jde, že tou poctivou prací a tímhle s tím to prostě přijde. Není to třeba hned, ale prostě vyplatí se to a musíte v tomu věřit a pak to přijde. Jak se teď znova těšíš na tu extraligu? Hrozně moc, je to fakt hrozně moc. Fakt je takový impuls prostě. Dokázat, že v té extralize budeme plnohodným soupeřem, že tam budeme třeba i vyčnívat, nebo prostě, že tam nebudeme do počtu a že ta motivace je obrovská. Tak paráda, že zase vyprodaný zimák. Ještě říkám škoda jenom na to, že jsme prohráli, samozřejmě nic nešlo. A škoda toho zranění Brizgyho, jak už jsem řekl, jinak to dopadlo super. No. Díky, ty máš asi nejvěrnější fanoušky ve svých docela ještě malých dětech, vnímají to? Tak vnímají, já nevím, to samozřejmě malý mu nejsou ještě ani tři. Malý bude 6 říjnu, takže malá to asi už vnímá. Malej doma furt hraje hokej, furt padá na kolena asi jako já, samozřejmě ho to baví a tak uvidíme, jestli se to bude bavit dál nebo ne. Chceš, aby byl brankář? Neodrazuješ od toho spíš? Ne, určitě si bude hrát hokej, tak určitě ne do brány. Tomu nepovolím, vím, jaký to je a prostě všechna tíha je na něm, že jo, jako by na posledním hráči a jestli bude hrát, tak ať je v útoku a ať jsou za něm obránce i golman. Jsi měl zase excelentní playoff a excelentní baráž, tak jak to dělá, že se vždycky prostě takhle dokážeš vybičovat a podávat takhle vynikající výkony v těch rozhodujících fázích? Nevím, no, tak asi potřebuji nějaký dejty zápasy, když mi něco jde, jo, asi prostě se dokážu motivovat na ty zápasy první ligy a prostě v základní části, nevím, asi tím to je, já opravdu na to nemám odpovědět a asi tak to bude, no. Stranu jsem tě viděl na ledě snad jenom jednou v životě se stekat, tak považuješ se za flegmatika? Jo, tak to jsem asi proto jediný z rodiny hrál hokej. Brácha hrál, táta hrál, ale furt měli registračky sebraný, protože se furt prali a byli trošku agresivní a já jsem jediný z nich asi klidnější, tak proto to můžu já hrát asi. No.